Milí přátelé, přijměte mé srdečné pozvání na písňový recital, který se uskuteční v tomto krásném křišťálovém sále Staré radnice v Brně 7. listopadu v 19 hodin. V první polovině programu zazní písně německé provenience Franz Schubert a Robert Schumann a po přestávce se přesuneme do Francie a uslyšíte písně z pera Bohuslava Martinů, Maurice Ravela a Francise Poulenca. Zpívat budu já, bariton Roman Hoza, za klavírního doprovodu Ondreje Olose. Těšíme se na vás.